Ahoj lidi, já se jmenuji Honza Korál a jsem z té party, která je obvykle na druhé straně kamery. Že si to vyměnili. Jo, teďka je za kamerou Vítek Procházka a dáváme reportáže tady z té ledovky před úřadem vlády. Každý den k nám na web n2tvoo.org a s tím, že to pak samozřejmě poskytujeme tomu té skupince, nebo skupině Skutečná demokracie. A chtěl bych říct něco k tomu, proč jsme se rozhodli tuhletu skupinu podpořit a její akce. Jde o to, že na rozdíl právě třeba od té skupiny, která vlastně začala tu Holešovskou výzvu, tak lidi, kteří dělají tu skutečnou demokracii, tak pro ně ty informace, které my publikujeme u nás na webu, tak oni ty věci znají. Oni na rozdíl od všech těch lidí, kteří stojí za tou Holešovskou výzvou, pro ně to nejsou konspirační teorie. Pro ně ta globální mafie je fakt, je to znalost. Oni vědí, že ta mafie tady v té vládě a v té poslanecké sněmovně a tam na hradě, že to je jenom jedno z těch chapadel té globální chobotnice. A takže i ten jejich program vychází z těchto z těch znalostí. A nejde jenom o tohleto. Jde o to, že já osobně, nebo my vlastně už řadu těch lidí dlouho známe a víme, že to, co dělají, tak už dělají hodně dlouho a že to dělají opravdu s přesvědčením. V podstatě stejně jako já, stejně jako mý kolegové, tak jsme vlastně úplně, dáváme do toho všechno, jo? Veškerý čas. A za tu dobu víme, že třeba Miloš Cach už hodně dlouho se snaží nějakým způsobem zlepšit situaci tady u nás. Stejně tak Zdeněk Poner. A i když tady Vítka znám vlastně jenom od začátku téhle hladovky, tak evidentně do toho taky dává všechno. A když se teda, nebo mluvil jsem třeba právě s pány Vlastiborem Čermákem nebo s Lubíkem Adámkem a i když jsem s nima mluvil třeba krátce, tak vím, že těch znalostí nemají tolik, že třeba i to opravdu myslej upřímně, ale důležitý je, že právě pro ty lidi, kteří se snaží o tu skutečnou demokracii, tak pro ně evidentně to ten výraz, ta věta nebýt tou ovcí, nebýt tou loutkou systému, pro ně je to opravdový, pro ně je to reálný, není to jenom fráze. Jo? Funguje to tak, že je třeba skutečně podnikat kroky, které ten systém nějakým způsobem narušují a usvědčují ze zločinů, které páchá. A takže se podívejte na činy lidí, nedívejte se jenom na to, jak kde koho prezentují média, o kterých se můžete každý den přesvědčovat, že si velmi často vymýšlí, lžou. Nevím, možná ještě něco dodám, ale pro tuhle chvíli je to všechno a chtěl bych jenom vás pozvat právě, jak už říkal Vítek, na úterý, kdy má tady do Česka přijet německá kancléřka Angela Merkelová. Tady je před úřadem vlády značka, že tady bude od 9 do 12 omezen provoz.
Což znamená, že někdy dopoledne předpokládáme, že tady ta návštěva bude. No a tak bych chtěl pozvat co nejvíc lidí. Přijďte sem, ukažte se, že jsme tady a ukažme aspoň tu nespokojenost s vládou, která tady je. Předpokládáme, že tady budou média, že tady budou policisté, že budou chtít vyklidit nás tady, co tady budeme. Uvidíme, nevíme, jak to dopadne, ale tak určitě bude stát za to přijít. Tak děkuji vám za pozornost a prosím vás, informujte se, dohledávejte se informace, vzdělávejte se. To je v tuhle chvíli asi to nejdůležitější. Informace znamenají moc, sílu. Ještě mě napadá, jak vlastně poznáte lidi, se kterýma má smysl spolupracovat, jak poznáte, že to, co dělají, tak dělají upřímně. Je to o tom, že ty lidi vás nepodrazejí, že když s nima jednáte, tak se na ně můžete spolehnout. Že když spolu něco děláte, tak vás to ve výsledku posílí. Asi tak. Ještě mě právě napadá. Někteří, nebo bylo nás několik, když jsme byli někdy, myslím, kolem 20. března. Ona se tady v Praze na Václavském náměstí se každou, nevím jestli středu, to je jedno, konala takzvaná schůze oné Národní rady, respektive té pražské buňky. A právě jednoho dne tam, to už bylo po těch demonstracích mezi 15. a 17. březnem, tak jsme se tam opět měli sejít, mě tam někteří kamarádi pozvali, abych se taky podíval, jak to vypadá, jak to funguje. A přišel tam i pan Slávek Popelka a tak čekali jsme, že budeme společně všichni diskutovat, řekněme, že nás tam bylo dohromady třeba 12 lidí. A on nějak se k té diskuzi příliš neměl. A v podstatě jediná věc, jediná informace, kterou sdělil, byla o tom, co se stalo 15. března právě při té demonstraci na Václavském náměstí, kdy došlo k tomu, že právě lidé ze skutečné demokracie, což znamená především Miloš Cach, Zdeněk Kunert, v podstatě Antonín Mareš, tak se rozhodli, že tu akci, tu demonstraci víceméně vezmou do svých rukou. A Slávek Popelka potom později právě na tom setkání té takzvané Národní rady prohlásil, že tam měl svoji ochranku a že Zdeňka nenechal odvést jenom proto, že by to viděli lidé. U tohohle z toho jsou svědci, je to v podstatě i natočené na videu. Můžete se na to zeptat třeba pana doktora Josefa Herla, který se říká Pepa z Depa, který má blog čtvrtý odboj blog.bloguje.cz, nebo se na to můžete zeptat pana Martina Semeráda, což je učitel v Akademii Tábor. Myslím, že tak nějak se to jmenuje. A v tu chvíli nám došlo, že co vlastně pan Popelka říkal, že a to, že to, jak prohlásil, že nenechal Zdeňka odvést jenom kvůli tomu, že by to viděli lidé, a nikoliv proto, že by v sobě měl vlastní morální korektiv toho, že násilí je špatná věc, tak to nás jako utvrdilo v tom, že tenhle člověk pro nás nemá důvěru. Pro mě určitě ne, pro nás, co jsme tam byli, tak také ne. A
můžete se i podívat na různá média, která vlastně tlačí tyhle ty, nebo některé tyhle ty lidi vlastně na veřejnost, řekněme, jsou to v prvé řadě je to web Parlamentní listy, nebo samozřejmě tyto lidi byli i v České televizi, na rozdíl od všech, co jsme tady za tu skutečnou demokracii. Takže zamyslete se nad tím, jak kdo jedná, jak kdo vystupuje. Dneska třeba byla na Parlamentních listech, tam byl článek, respektive rozhovor s panem, myslím, že jeho příjmení je Petrů, který dělá mediálního mluvčího Holešovské výzvy. Vlastně ten, to PR takzvané. No a on tam mluvil v tom rozhovoru na těch Parlamentních listech o tom, že Slávek Popelka je morální ikona té Holešovské výzvy. Vítek se teda oprávněně směje, vychtá se to. To začíná kinklat kamera, omlouvám se. To není možný, tyjo. No a... Opravdu žijeme v zemi, kde nemožné na počkání a zázraky do 3 dnů, jako... Omlouvám se, že jsem ti do toho vstoupil, ale to jsem musel. Jasný, jasný. Takže znova je to vlastně důvod k tomu, abyste se trošku zamysleli nad tím, kdo si zaslouží důvěru, koho má smysl podporovat. No a ještě jsem si vzpomněl, chtěl jsem trochu něco říct k těm, nebo pro ty lidi, kteří mají možnosti, jak nás všechny tady v tom protestu proti tomu systému, nejen proti vládě, jak nás podpořit, kteří mají ty peníze, mají ty zdroje, mají přístup do médií a tak dále. Já nevím, ale vy si opravdu myslíte, že vám to projde, to, že tomu systému pomáháte? Ono to tak nefunguje. Spolehněte se na ten vesmír, na ten svět, že ty zákony tady opravdu fungujou, že na každého dojde. A teďka je zkrátka taková doba, mě tak napadlo, že dejme tomu do toho 15. března se určitým způsobem, dá se říct, rozdávaly karty, ale teďka už se hraje. Teďka už opravdu jde o to, aby každý ukázal, kdo je kdo, co dělá, co umí, za čím si stojí, co si myslí. A takže si to prosím všichni pořádně rozmyslete, protože ten čas už je tady. Tak díky za pozornost. Ahoj.